Takže jsem na letišti v Praze, cestuju do Londýna a z Londýna vlakem do Norwich. A tady si vždycky dám Hemenex před odletem. Většinou si dávám dvojitej. Dneska mě dali jenom jednoduchý, protože jsem brepta a nevím se vyjadřovat. A za chviličku se přesunu do gateu B10, protože za půl hodiny, za 25 minut gate zavírá, pak už mě tam nepustí, ale tohle mi uletí jako minule. Takže tady je ta restaurace, tady jsme chodívali na zmrzku, na terasu. Paráda. Takže letím 10:45, London Stansted. 10:14, Bravo 10. Boardy už probíhá. Mám co dělat, abych to stihl. Výhoda tady té restaurace je, že tady se dá ještě jako teoreticky levně před odjezdem dopryč najíst. Ráno Hemenexy, v poledne obědy. Je super ceny, tady máme, což je bomba. No, takže tak já jdu na vlak, budeme tady. Posílám jí pozdrav z výtahu ještě, přesunu se do gateu z jídelny a budu vystupovat tady. Čau. Tady ještě malý překvap, kódu na Bravo 10. Tam je ještě kontrola jedna s pasem zavazadla. A tady je takový mazec Dreamliner. Ty vlogu Abu Dhabi Etihad. Tak to je drsné. To je parádička. 120 porcí nevnitř. Mazec. Jdu dolů. A tady je taková past, že tu kontrolují ještě jednou pasy a všechno. Takže se nevyplatí chodit na poslední chvíli. Ale ten Hemenex stát za to stál. Tady zde ještě se kontroluje všechno. Znovu rentgen, pasy. Tady se jde do gateu, potom jede autobusem. Já mám first class, mám priority, ale tady není moc lidí, tak to vezmu normální lineou. No, teď si musím dát knížku, protože tady mám hodně zásad. Všechno jsem musel na rentgenu vytáhat. Protože v Anglii je všecko drahý jak svině. Jeden nákup, 30 liber, koupí si pár rohlíků, mlíko. Mám knížku na cestu. Koupí si pár rohlíků, mlíko. Nějaké vločky. Mysli tyčinky. 3 mysli tyčinky stojí 120 korun v Anglii. A na to salámy a tady ty věci, to je absolutně prostě hrozný. Takže já si to kupuju doma a dovezu si to tam a je to. Ale bohužel nemám ledničku, takže musím kupovat ty trvanlivé věci. Takže tady už jsem v gateu B10 a tady ještě probíhá kontrola jedna, tam už čekají lidi. Já to předběhnu, protože mám priority za 8 liber. Tak paráda. Je potřeba se namačkat do toho autobusu. Sorry, to bude nejasný. Všechno je v pohodě. Všechno stresiku. Ale je dobrý. Ryanair je nízkonákladovka, takže všechno je levněji, protože se neužívají bridge, nástupní mosty a tak dále a tak dále. To your final destination.
Žádáme cestující s palubními vstupenkami pro řady 1 až 15, aby k nástupu do letadla použili přední schody a cestující sedící v řadě 16 a dále, aby použili zadní schody. We ask passengers with boarding passes, rows 1 to 15, to use the front stairs to board the aircraft. Passengers seated in row 16 and beyond are requested to use the rear stairs to board the aircraft. Max. Tam už nastupuju. Přede mnou jsou pořád priority passengers, takže já jsem si dnešním Hanemexem odřezal cestu vlastně k úložnému prostoru pro tenhle ten kufřík. Ale to nevadí, třeba tam místo ještě bude. Třeba tam ještě místo bude. Praha, letiště, A24, uzavřená, opravdu se tady to prodlužují. Kolik? 737 800 max a na zádu je 300 China. Jsme letadlem. Vidím to ještě z toho zapasu. Tady má sedačka 32, 31 B. Krása. Takže Stansted, hodinu na cepku později, kdy se vyleze z letadla a pěkně pěšky po svých do gateu. Arrivals. Baggage. Bagage. Arrivals, flight, baggage na plane. Se vyleze z letadla. Musí se pěšky pěkně tady do Arrivals. Budeme se zavazadlo, baggage. Pak na vlak. Arrivals. My nejsme flight transfer, to bychom letěli někam dál, ale my jdeme Arrivals. A jdeme si pro zavazadlo. To je důležité. Baggage claim. A tohle samozřejmě. Arrivals and baggage. No, to nejde. Tady máme kde proběhne kontrola pasu.
samozřejmě kontrola pasů, protože Anglie je mimo Evropskou unii, protože právním systémem Brexit Evropskou unii opustila. Takže když lítáme z Prahy, musíme jít přes pasovku. Když přiletíme do Anglie, musíme zase přes pásovku. A já mám fast track, takže si můžu vydělat pas a jít přes fast track. Tady pas, jako vždycky. A jdeme přes fast track. Takže nic nefunguje. Věřím, že muset celou frontu vystavit. To je masakr. A letiště. Třebí. Asi to trvalo 15 minut, ta fronta. Musíme jít svůj luggage. Baggage je mnoho, moje luggage je můj. Tady několik pásů, tady jsou takové cedulky, kde vlastně já si zjistím, nějakým bagičkom apartmentu najdu svůj zavazadlo. Pizza. Kde je to? Zvedá pizza Istanbul, Glasgow, musím pozor, Praha. A, karuzel 4. Tady je 9, takže 4 bude někde tamhle vzadu, tam je 3, vzadu je 3. A tam bude 4, ale 3, 4. Super. Tady jsou záchody. Nekoupil jsem si žádnou, nekoupil. Zapomněl jsem doma voňavku. Nemám si čím navonět. Tak musím jít nějaký shop ještě a koupit si voňavku. Tady je Uber. Když se tady si můžu dát zavazadlo na Uber a ono ti to doveze až k Uberu. Nebo od Uberu. No víš co, tak to je dobrý, hele. Má Uber svůj pás. Tady taky. Nebo to je jenom reklama do prčic. Tak si, to je jedno, jdeme na 4. A koupit voňavku. 2, 3, ty vole, kde je 4. Tady je 4, tady je můj kufr. Můj kufřík. To není Uber pás. 4, to byla jenom reklama. Paráda. Tak. Můžu naproti. Zavazadlo. Celý oběda dokola. Stejně budu muset jít zpátky, to je jedno. Where is my luggage? Where's my luggage? No, to není my luggage. It's not my luggage. It's my luggage. Není. To taky není. Tady je... Tady je Western Studio, že tam jsem přišel. Tady jdou ty lidi, jak je Arrivals Information. A tady za rohem, jak jsou ty Information Desk, je výtah. Takže vlastně hnedka jdu jakoby do výtahu. A ten výtah mě vypustí na vlakovém nádraží. Escalators, bus, coach, train station. Takže já si tady nasednu do výtahu a vyplivne mě to hnedka
na vlakovém nádraží, na nástupišti, což je super. Train station. Takže z východu arrivals doprava a hned tady za tím information desk. Je to rovnou na nástupiště. No, jdeme do Uniřičky, tady to zastavuje na autobus. Shortcast. Down. Jsem z té nástupiště vlakové. Vlaky do Norwich jezdí asi každou hodinu, ale nejdřív si musím koupit lístek. Takže train ticket nebo online, je to jedno. Já to preferuji koupit u pokladny, hned se zeptám, kde jede nejbližší vlak do Norwich. Forum One Alpha, vlak právě přijel z Norwich. Tady je potřeba ty lístky, tady se kontrolují 3krát. Poprvé je to na vstupu, pak je to ve vlaku a pak je to na výstupu. Tady ten barokód se přiloží, průvodčíte si to načte automat, ten ti otevře závoru. Pak ti to zkontroluje průvodčí ve vlaku. A pak na výstupu je stejná závora, která tě pouští dovnitř, tak tě pouští dál. Takže tak, jde to za 15 minut, tak já se jdu ještě podívat do zoologické zahrady na zvířátka. Máme klikátka na vstup, čtečky lístku. To je první fáze. A tady už je na Norwich. A to přijde další. To může být hodně právo. Může se někdy stane, že oni ty vlaky přehodí. Dají tam ten do Norwich, ten to dají někam, nebo ten to úplně zruší, jak už to lidi úplně neví. Ale nicméně Norwich Platform 1 Alpha je pořád tady. Takže to mělo být ono. Takže takhle z vláček do Norwich. Super je, vždycky tam na začátek, tam je velmi. Super. Jsem ve vlaku. Vláčky jsou tady čistý, pohodlný a útulný. Zavazadla nahoře. Takhle tady vypadá u záchodu. Super je to. Takže paráda, tak jedu. Asi 1:50 to trvá. Takže jsem v Norwich Train Station. Nádražíčko, tady takový krásný malinký, je tady hodně lidí. Vydal jsem si Ubera, čekám, až přijede. A teď koukám, že tady jsou jízdní řády, což by se mělo příště hodit. Stansted Airport. Saturdays and Sundays, odjezdy vlaku. Zajímavý, no.
Takže super, takže mě čeká cesta na letiště, uberem a ubytovat se na hotelu a je to. Paráda. Skvělý. I malinký městečko, ale má asi obyvatel jako Brno. Takový přelidněný tady v té Anglii všecko. Tak já jdu hledat taxika, kde je. Zatím. Takže už jsem na hotelu. Going up. Going up. First floor. Room number 329. Floor 1. Floor 1. Doors opening. Okay. 329 is over there. So it's good. It's right there. Please mind Takže jdu tady doprava. doors closed. Hudba. Holiday Inn, ale tady je to strašně starý hotel. Oni nereinvestují, oni to prostě jenom ždímají. Tady mám pokojíček. Tady mám pokojíček, hezky vychlazený. Takže dobře. Zase no, takhle. No, zatažený, dobrý je to.
konvice, lednička, bez ledničky. Takže opět pokoj bez ledničky. A kam mám výhled? Na střechy domů, do zahrady, do bazénu. Je bazén. Tak to jde, aby šlo. Vidíme, jak tady funguje internet ještě. Což bývá někdy problematický. Kouteček sprchovej, no. Dobré. Tak jsem tady. A je 15:23, to znamená 16:23 českýho. Tak další etapa je, že to tady musím nějak vybalit a na těch 7 dní se tady prostě zařídit, abych se tady mohl hejbat. Já už to mám takový systém, že si semka na kraj stolu dávám věci, které potřebuju do práce. Tohle to celý většinu vezmu a dám to pryč ze stolu, protože to zavazí. Nebo to dám takhle bokem. A tady si udělám dočasný office, no. Takže to musím teď rozbalit a dát do skříně věci, košile a tak dále. A na 5 dní se zase tady prostě uvelebit. Dvakrát jsem si dovezl pivo z domu, tak se zvědavě, jestli přežilo. Tady mám kalhoty takhle hozený, košile na ramínku. Tady mám ručník. Technický. A co ty piva? Tady mám 2 piva takhle v krabičce. Ty přežily. To je perfektní. Tady mám ten AirTag, ten mi sleduje toho kufru. Tady mám další piva. Vypadá to, že to přežilo všech 6 piv. Tak to je super. Tak to je parádička. Tak to je skvělý. Tak to je dobrý. Takže piva přežili, tak já to jdu vybalit všechno. No, jak mám všechno udělaný, nachystaný, uklizený, docela je tady ty kraťase. No a jak mám všechno udělaný, uklizený, tak si jdu dělat přípravu na zítřejší den, protože vstávám už ve 3:30. Takže nemám moc času na zevlování. Udělám si přípravu teďko, tady na tabletu, na počítači, tady si to napíšu a paráda. A letím ráno. No, venku je pařák, nemám ledničku, to mě docela sere s tou ledničkou. Nemám kam dát ten salám a ty špekáčky, ty klobásky. Jak to musím vymyslet. Takže jdu pracovat chviličku.